A my v Národním centru, my jsme zřízení České biskupské konference a máme za úkol sledovat postavení rodiny tak, jak se k ní chová společnost, nebo lépe řečeno vztahy státu a rodiny, vztahy zákonodárců a rodiny, vztahy třeba krajů, obcí vůči rodině. A takže tady na tomto poli se budu pohybovat a tam teď stále častěji zabírá velký význam seniorská tematika. Jo? My tady tomu vztahu státu a rodiny, to, co sledujeme, říkáme rodinná politika a teď jsme u těch seniorů. A já když jsem přijela do toho Říma a když jsem začala poslouchat řečníky, jak jsem říkala, pořádala to dikasterie pro laiky, rodinu a život, to je takový, jako bychom řekli, třeba vatikánský ministerstvo, tak jsem začala být ohromně překvapená, protože já, co se týče rodinné politiky, tak o seniorech slyším hodně. Ale vždycky je to spojeno s velkými obavami. Určitě jste taky zaznamenali, že jsme čím dál tím déle živi a že počet seniorů vůči mladým lidem narůstá. A současně, že se mluví o takzvaném stárnutí společnosti. Mluví se o tom většinou v tom smyslu, že žijeme čím dál tím déle a že to bude znamenat velkou zátěž na zdravotní systémy, protože čím je člověk starší, tím častěji chodí k doktoru, že jo, to známe. A že taky bude ta veliká zátěž na penzijní systémy, na důchody, protože bude čím dál tím více seniorů připadat na jednoho člověka, který odvádí daně, tudíž tedy nějakým způsobem vydělává. Takže se dá říct, že seniori jsou v podstatě bráni jako taková neprobádaná oblast v té politice, ale musíme to říct na rovinku, seniorská politika je ta, která dělá velké starosti. Nemáme ani města, ani moc nebo kraje nemají spočítáno, kolik v dohledných letech budou potřebovat domovů důchodců, jaký bude zátěž na sociální, jaká bude zátěž nebo poptávka po sociálních službách. Prostě celá ta věc tak nějak všechny tíží. Oni totiž zapomínají na jednu věc, že to, že se prodlužuje lidský věk, je samo o sobě vynikající a že jsme čím dál tím čilejší, ale čím dál déle čilejší. Ale zapomínají zdůrazňovat to, že to stárnutí je proto tak špatné, protože se rodí málo dětí. A teď nemůžu říct čím dál tím méně, teď za poslední roky ta porodnost velice pěkně narostla, ale ještě to pořád není dostačující. Aby to bylo dostačující, tak by mělo být něco málo přes dvě děti na jednu ženu. A my máme teď porodnost asi 1,7, to znamená, že ještě pořád není dostatek mladých lidí, aby nahradili ty stárnoucí. Takže proto je to stárnutí společnosti takovým negativním jevem, proto vůbec to stárnutí vzniká. No a tady s těmito starostmi, kde člověk pořád vidí, jak teda my ty seniory zabezpečíme, tak je to zase velká voličská základna, že? Čili každý politik, který se chce udržet při moci, tak je poslouchá, nebo si je uplácí, jak teď jsme toho svědky. A takže všechno se to pohybuje tím směrem, jak zabezpečit seniory. A teď najednou jsem přijela do Říma, potkala jsem tam Veroniku, což bylo velice milý, sedli jsme si spolu, tam bylo asi 500 lidí z celého světa. Byla to jedna z posledních akcí před tou koronavirovou epidemií, tenkrát jsme vůbec netušili, co bude, už, i když už jsem na letišti potkávala strašně moc lidí s rouškami. Říkala jsem si, že to jsou nějaký takový fanatičtí Asiati, co s tím chodí a netušila jsem, že za 2 měsíce už to budu mít taky na puse. A teď najednou tam to bylo úplně jiný. Už název té konference zněl stáří bohatství mnoha let života. To, že jsem starý, stará, znamená, že jsem bohatý. Už to je prostě obrovská změna vůbec pohledu. No a teď vlastně oni se zaobírali tím stářím, co by ti staří měli vlastně dělat. To znamená ne, jak o ně nejlépe pečovat, jak je nejlépe bavit, jo, kam je odvést, jak jim zvýšit důchod, ale oni říkali něco strašně cenného. Každý starý člověk je nesmírně důležitý pro církev a pro svět. A teď vlastně
Proč je tak důležitý? Co by teda měl dělat? A teď to je jako, my jsme zvyklí, že když se jde do důchodu, tak už je to čas zaslouženého odpočinku, že jo? Tak je to oficiálně prezentováno. A teď to bych poprosila Veroniku o ten slide s tím Abrahamem, Genesis 12. A mě nesmírně zaujala jedna přednáška, kdy ten přednášející vyšel ze velmi známého textu povolání Abrama ještě tenkrát, dočteme se o tom ve 12. kapitole knihy Genesis, kdy Hospodin tehdy asi 75-letého Abrama vyzývá a říká mu, a v té knize Genesis je napsáno, i řekl Hospodin Abramovi, odejdi ze své země, ze svého rodiště a z domu svého otce do země, kterou ti ukážu. Učiním tě velkým národem, požehnám tě, učiním tvé jméno, staň se požehnáním. Požehnám těm, kdo žehnají tobě, proklej ty, kdo ti zlořečí. V tobě dojdou požehnání veškeré čeledi země. Abram se vydal na cestu, jak mu Hospodin ukázal. Šel s ním také Lot. Abramovi bylo 75 let, když odešel z Cháranu. Vzal svou ženu Sáraj a Lota, syna svého bratra, se vším měním jehož nabil i duše, které získali v Cháranu, vyšli a ubírali se do země Kenánské a přišli tam. Abram prošel zemí až k místu Šekemu, až k božišti More, tehdy v té zemi byli Kenánci. I ukázal se Hospodin Abramovi a řekl, tuto zemi dám tvému potomstvu. Proto tam Abram vybudoval oltář Hospodinu, který se mu ukázal. Odtud táhli dál nahoru, která je východně od Bételu, a postavili svůj stan mezi Bételem na západě a Ájem na východě. Také tam vybudoval Hospodin oltář a vzýval jméno Hospodinovo. Tolik náš citát, to nevadí, Veru, že se to tam, jestli to nepodařilo, klidně můžeš dát zpátky. Já se zeptám, viděli jste to aspoň chviličku? Jestli ne, můžete... Neviděli. Je to kniha. Ani doktorku jsme neviděli. Jo, tak já dám přestat sdílet, tak to mě mrzí, no nějak se to neukázalo. Tak, je to kniha Genesis, 12. kapitola, 1. až 8. verš. Kniha Genesis, první kniha Mojžíšova, 12. kapitola, 1. až 8. verš. Vy to určitě znáte a navíc já tu celou prezentaci pošlu, jo? Takže Veronika bude mít dispozici. Ale slyšeli jsme to. Ano, to je důležité. A ten řečník začal vlastně mluvit o božích plánech se starými lidmi, což 75-tník určitě není mladý člověk, a začal mluvit o tom, že Bůh, jak jsem řekla, má se starým člověkem velké plány. A že očekává od něj, že bude schopen velkých změn ve svém životě. A že ten člověk bude toho schopen proto, že žije ze své víry. A teď přišlo druhý překvapení. Co to znamená žít ze své víry? Oni tam neustále mluvili o tom, že by staří lidé měli se věnovat ne vlastním dětem, těm už se věnovali v minulosti, ale že by se měli věnovat vnoučatům. Teď se nemyslí vnoučatům, když vnouče biologicky nemám, tak mám vystaráno, tam je to mysleno nejmladší generaci. A že to svědectví víry nespočívá v tom, abych jim vykládala, že dřív chodilo mnohem víc lidí do kostela a dneska nechodí a jak to, že on nechodí a tak dále. Ale to svědectví spočívá v tom, jak já žiju
tu svoji současnost plnou nemocí, teď určitě velké opuštěnosti vlivem všelijakých karanténních opatření, vlivem i nějakých třeba takových těch katastrofických scénářů a tak dále, jo, člověk se cítí víc sám, jak já teď ty nároky, které teď mě potkávají, jak já je ze své víry žiju. To znamená, jak moje zralá víra zpracovává teď tu současnost. To je obrovský nárok, že jo? A oni tady vlastně s tím počítají. Oni neustále zdůrazňovali, že církev s těmito seniory počítá. A uváděli se tam potom ohromně krásné příklady. A i ty dokumenty, teď například, koho by to zajímalo, vydala i v rámci Evropské unie, pracuje komise biskupských konferencí členských států Evropské unie, tak teď taky vydala v tomto duchu takový materiál o starých lidech, kde se prostě počítá s tím, že ti lidé budou svědky víry pro tu nejmladší generaci. A proto bohatí a proto je stáří bohatství mnoha let života. A papež František právě tam v těch dokumentech velice zdůrazňuje tu vzájemnost těch generací. To znamená, že on říká, že člověk, starý člověk se nemá uzavírat jenom mezi svoje vrstevníky. Ty mu samozřejmě nejlíp rozumí. Ale že má navazovat mezigenerační vztahy. Že on má být ten, který je aktivní vůči nejmladším generacím. A právě v tomto duchu papež vyhlašuje, teď jak už tady paní Šimková říkala, že na Zahromnice vyhlásil úplně nový světový den prarodičů a seniorů pro celou církev, pro čtvrtou neděli v červenci, a sice proto, že je to v blízkosti svátku svatého Jáchyma a Anny, Ježíšových prarodičů. Takže letos to bude 25. července a papež bude k tomu sloužit mši ve Vatikáně a vyzval k přípravě na tuto událost v místních církvích, to znamená tady u nás v diecézi. A teď vlastně tady ta konference samozřejmě byla první, to znamená i mnozí tam, nebo ne mnozí, ale někteří tam podotýkali, že ještě jsme se nebavili o seniorech, kteří jsou nějak velmi těžce handicapovaní, většinou třeba Alzheimerem nebo demencí, kde tady ta jejich aktivita vůči té nejmladší generaci nemůže být takováto v takovém rozsahu, no ale to se netýká teď tady nás, kteří se tady posloucháme, protože kdo zvládá počítač a tady je šikovný s mailama a jinde, tak určitě demencí netrpí. Já bych se k tomu chtěla vrátit, mě to proto tak velice zaujalo, protože to, co jsem slyšela v Římě, protože my jsme před 5 lety v Národním centru dělali v městě Brně takovou sondu o vzájemných vztazích prarodičů a vnoučat. A vybrali jsme si k tomu kluby seniorů a na druhé straně mládež, a sice byla tam 2 gymnázia, biskupské a takové prestižní brněnské gymnázium a potom skauty. Takže bychom řekli takovou elitu mládeže. A ptali jsme se jich na to, jaký mají vzájemný vztahy a jak se seniori a mladí lidi navzájem teda cítí, přijatí nebo nepřijatí. A ty výsledky byly na jednu stranu povzbudivé, ale na druhou stranu velmi alarmující. Ti staří lidé si často stěžovali na to, že trpí pocitem izolovanosti, neoceněním ze strany svého okolí a osamělostí. Myslím, že taky díky aktivitám Veroniky tady v tomto případě to nebude tak pravda, protože se scházíte aspoň takhle na dálku a máte svoje aktivity, ale tady to byly kluby seniorů z běžného, z většinové společnosti, bychom řekli.
A co ale bylo velice na druhou stranu takové smutné, troufám si tvrdit, že ti seniori nevnímali, že by mohli být druhým lidem užiteční. Často provozovali málo dobrovolnické činnosti a vůči nejmladší generaci byli uzavřeni, říkali, oni nám nerozumí a my těm počítačům taky nerozumíme. A nikdo se o nás nezajímá. Panuje doslova, tady je kult mládí a peněz a to my nemáme ani jedno, ani druhé. A vláda si nás neváží a zapomíná se na naše zkušenosti. Co se mně přišlo hodně alarmující, bylo, že když jsme se jich ptali, co teda druhým by mohli poskytnout, nebo co poskytují, tak se jednalo, můžu říct, drtivé většině případů jenom o fyzickou pomoc. Nikdo nebral v potaz, že by mohl druhému posloužit třeba vyžádanou, podtrhuji, vyžádanou radou, nebo že by mohl někomu naslouchat, nebo že by mohl prostě s někým být. To ti lidé vůbec nepovažovali za něco, co můžou těm druhým nabídnout. To znamená, můžu říct, že byli velmi moderní v tom, že zcela propadli světu výkonu. Jo, že jim ty vztahy už jako nic moc neříkali. No a ti mladí, ty na tom nebyli o moc lepší. Ti mladí vesměs říkali, že pokud nemají zkušenosti se seniorskou generací z vlastní rodiny, tak ji nemají. Oni ji totiž mají, ale velmi negativní. Oni většinou potom staré lidi potkávali v dopravních prostředcích, kde staří často velice nepěkně oslovovali mladé, buď teda, že jim uvolňují místo, nebo naopak se cítili dotčeni, že jim to místo uvolňují, že přece oni budou vystupovat, nebo na tomto sedadle nechtěli sedět a chtěli sedět někde jinde. A naopak mladí, kteří měli vztah ke svým prarodičům nebo k někomu z okolí, tak se vyjadřovali neuvěřitelně krásným způsobem. Co jim ta nejstarší generace všechno dává? Jak jim pomáhá? Jak si váží jejich rad? A tak dále. To znamená, že velmi záleželo na tom, jestli těm mladým se někdo z té nejstarší generace věnuje. A i z té sondy do té seniorské generace bylo vidět, že je spokojený ten, který sám proto si vytváří předpoklady, jo? Že záleží hrozně na zorném úhlu toho člověka, jak se na ten svůj život dívá. A jestli teda, jak se říká, jestli někdo má už skoro prázdnou sklenici, anebo jestli ještě trochu vody v ní má. Jo, to je známý příměr, že jo, pesimisty a optimisty. To znamená, že i tady ta sonda vlastně potvrdila to, co už se v tom Římě říkalo, že ti mladí velmi potřebují ty staré, když to řeknu tak jako jednoduše, a že ti mladí budou mít takové představy o těch starých, jaký jim ti staří nabídnou. Takže jsem byla překvapená, jak to do sebe všechno zapadá. A jak se měla na druhou stranu ohromnou radost, jak je církev vepředu. Že církev se dívá na stáří jako na bohatství, na ohromnou příležitost. A i z toho světského hlediska, pokud staří využijí tuto příležitost, tak budou té společnosti velkým přínosem a i to stárnutí společnosti pak se bude posuzovat úplně z jiného úhlu pohledu. Takže tolik bylo k tomu Římu a já bych chtěla ještě dodat to, co ti naši seniori z naší sondy, ale nejenom z naší sondy, ale vůbec, co zatím je u nás v plenkách a to je dobrovolnictví seniorů. To znamená činnost lidí, kteří se nechtějí starat jenom o sebe, ale kteří se zaobírají taky, nebo mají na mysli taky, mají sílu se zajímat o to, jak se mají ti druzí a co by jim oni mohli, čím by jim oni mohli přispět.
Tady mám potom takových pár příkladů toho, co by tak člověk mohl dělat. To teď není o tom, že bych si myslela, že vy to neděláte nebo že se nudíte, tak říká taky paní Šimková, že nemáte vůbec čas. Je to samozřejmě myšleno taky na dobu, kdy už budou všichni provočkovaní a kdy zase se budou moc navzájem stýkat. Ale i teď je možný dělat něco, co se dá a co třeba člověka potěší, že je užitečný a že svědčí taky o své víře, protože to svědectví víry je taky o tom, že jo, hlavně o tom, jak já s tím svým životem nakládám a jaký mám zájem o ty druhé. Takže teď bych se ještě chvilku zaobírala tím, jaké možnosti dneska seniori v oblasti dobrovolnictví mají, anebo jaké ty příklady provozují naši sousedé třeba v Rakousku nebo v Německu. Víme, že je to kousíček za hranicema a že i jsme byli třeba dlouho v jedné monarchii nebo že ty styky třeba v Čechách zase s tím Německem byly velmi husté, četné. Taková dobrovolnická činnost, která se třeba ve velkém provozuje v Olomouci, v Olomouckém kraji, je přečítání dětem ve školkách. Existují seniori, kteří chodí, oni do školek, mají k tomu i možnost se vzdělávat v rétorice, schází se, vyměňují si zkušenosti. Je v Praze k tomu takové dobrovolnické centrum, které se tím zabývá, jmenují se Mezi námi. A oni potom nabízí třeba i do školek seniory, kteří třeba doprovází děti i na výletech, nebo je vedou třeba keramické kroužky, nebo existují dobrovolnická centra, kde seniori učí děti pěstovat různé plodiny, třeba na sídlišti mají takový ty záhony v kontejnerech a tam učí ty sídlištní děti, teda jak se pěstuje něco. Může sem patřit i třeba naslouchání nemocným. U nás se to je už poměrně rozšířená služba v nemocnicích nebo v hospicech, přečítání i nemocným, ale určitě by to bylo možné domluvit i s nějakým třeba upoutaným na lůžko a chodit do nějaké rodiny a pomáhat tak těm mladším generacím v péči. A potom samozřejmě teď třeba v době koronaviru, kde by nebylo nebezpečí nakažení a kdyby mohly být kostely třeba dále otevřené díky seniorům, kteří se napíší na službu a budou v tom kostele, budou tam dávat teda pozor, když to řeknu na rovinku, a hrozí jim tam minimální riziko na nějaké nákazy. Takže toto všechno je možné. Často se nabízí třeba v centrech pro rodinu babička, dědeček na zapůjčenou, to znamená, se hlásí seniori, hlásí se rodiny a vzájemně si pomáhají, třeba seniori pomáhají s dětma a mladí zase pomáhají třeba s nákupem nebo s nějakou drobnou údržbářskou službičkou. Existují samozřejmě hlavně teda na západě, na obecních úřadech třeba prostory, kde seniori třeba doučují děti, nebo i ve firmách, kde ti, co odchází do důchodu, ještě předávají svoje zkušenosti těm mladým, kteří začínají. Nebo existují i porady třeba v umělecké sféře, že staří kolegové se účastní třeba porad volby repertoáru, a předávají svoje zkušenosti, aby ti mladí neopakovali chyby, které oni kdysi třeba udělali. Nebo existují takové služby v Rakousku, jmenuje se to otevřený obývák, někde na obecním úřadě, kde si můžou přijít lidi popovídat s těmi, kteří už tam na ně čekají, kteří jsou připraveni. Existují kurzy na podporu zpracovávání vlastních dobrovolnických projektů, to je v zahraničí, jo, že se lidé učí, jak si vymyslet to, co bych mohla užitečného dělat, buď za úplatu nebo bezúplatně, to už záleží na tom. Takže tady těch aktivit je celá řada, ale já bych ještě na závěr chtěla promluvit o aktivitě, která mě právě v Římě strašně zaujala.
Byla tam zakladatelka a předsedkyně asociace katolických irských prarodičů. To znamená taková asociace babiček a dědečků, jejíž hlavním cílem je přispět ke spáse svých vnoučat, pravnouček. A ta paní všechny, myslím, nebo všechny, těžko říct, ale teda většinu ohromně zaujala, když začala bez obalu líčit svoji rodinu. Měli 4 děti a říká, dneska ne všechny naše vnoučata jsou pokřtěný. A dětem i některým se rozpadly vztahy. A ona se nebojí o tady těch věcech otevřeně hovořit a říká, a my se za ty děti modlíme. A oni sdružují právě další prarodiče, kteří nechtějí s těmi svými starostmi být sami a vedou k tomu, jak zakládat třeba své pomocné skupiny prarodičů a vedou je k tomu, aby se navzájem uměli sdílet, aby se společně uměli modlit a aby taky uměli na ty děti správně reagovat. Víme, že to není často jednoduchý, že je potřeba se taky těm správným reakcím učit a té správné komunikaci. No a samozřejmě taky si vzájemně zprostředkovávají materiály magisteria, to znamená teď Amoris Laetitia a další dokumenty, které vychází a kde je řeč teda o prarodičích a o jejich velkém úkolu. Takže to byl tady ten příklad z Irska. Posuďte sami, nakolik je v České republice situace, aby taková asociace vznikla. A říkala jsem si, že možná jo, možná ne, nevím, ale říkám to ráda, aby se třeba někdo našel, kdo to lépe posoudí a bude mít tu odvahu třeba takovou asociaci taky založit. Takže tolik toho, co jsem vám chtěla říct. I říkám, je velká škoda pro mě, že vás nevidím, protože mě hned napadlo, co ještě třeba můžu říct, ale o to víc vás teď zvu k chatu, abyste buď dávali svoje nějaké postřehy, já si beru, není nic proti ničemu, kdyby se ten dotyčný třeba jako přihlásil s kamerou a s mikrofonem, anebo jestli máte nějaké dotazy, co bych mohla ještě doplnit, tak budu moc ráda.